dnešního videa. Dneska to video bude malinko šílený, protože budeme dělat samozřejmě v grilu buchty, takže jdem na to. Ty buchty budou samozřejmě kynutý, takže začneme kváskem. 70 gramů cukru krupice, 250 ml vlažného mléka, kostku droždí. Droždí rozdrobíme. Můžeme lehce zamíchat. A necháme ty kvasnice chvilinku působit. Gramů polohrubý mouky, 90 gramů másla, 4 vejce, respektive 4 žloutky, špetku soli, a kvásek. Takže si všechno smícháme. Takže v misce máme mouku, sůl, máslo a 4 žloutky. Přidáme kvasnice. A vymícháme do hladkého těsta. Já nemám žádného robota, všechno to dělám v ruce, je to trošku pracnější, ale mám lepší kontrolu nad tím těstem. Jak se mi třeba krásně lepí po stole a podobně. Jo. Těsto máme připravené, dáme ho do misky a necháme ho hodinku kynout. Těsto máme zadělaný, takže ho necháme kynout a mezi tím si připravíme náplň do těch buchet, ať to není suchý jak cesta. Budeme dělat makovou, ořechovou a povidlovou, takže jdem do toho. Gramů ořechů, 40 gramů skořicového cukru, 70 gramů piškotů, 50 gramů cukru krupice, 40 ml mlíka. Všechno to pomeleme a na konci přidáme mlíko. Přidáme piškoty. Přidáme zbytek piškotů, skořicový cukr . Přidáme mlíko. Toho mlíka budeme mít asi málo, takže tam bude muset zřejmě přidat ještě víc.
kontrolujeme konzistenci. Super. Je to vlhký, není to úplně suchý, drobivý, ale pěkně to drží, takže máme připraveno. Použijeme hotovou makovou náplň, tam toho 100 gramů a do toho dáme 50 ml mlíka. Máme připraveno. Těsto máme nakynutý, takže se pustíme do přípravy bochánků, čili naporcujeme si těsto a ty bochánky vyválíme a budeme je plnit, což bude asi trošku oříšek. Uděláme si testovacího jezdce, samozřejmě krojili jsme si kousek. Takovéto bochánky uděláme z celého těsta. Takže v detailu si ukážeme bochánek, ukrojíme si trochu těsta, samozřejmě čím větší průměr toho válečku, tak tím to je těsto slabší a jednoduše válíme. Lehce takhle palcem točíme to těsto dolů, aby z jedné strany bylo bez těch vat, bez těch prasklinek. Pustíme se do plnění buchet. Takže vezmeme buchtu. Malinko takhle roztáhneme. Dáme náplň. Do této použiju vák. Takže tak to máme naplněno. Ještě to můžeme lehce vytáhnout a samozřejmě zabalíme. Dobře ten spodek upěchujeme, ať nám to drží opravdu všude. Ať se nám to někde nerozjede. Máme hotovo. Tak to naplníme všechny. Vzhledem k tomu, že mám malý pekáček, tak to doděláme do hliníkové formy. Máme hotovo a zase necháme dokynout. Buchty máme nakynutý, krásně vylezly, takže si pustíme grill. Dělat to budeme při 180 stupních hodinku. Necháme to nahřát. Kontrolujeme peletky, trošku dosypem,
a necháme to rozehřát. Buchty krásně nakynuly. Úplně super. Oni se ještě trošku zvětšej v tom grilu. Vanička krásně nakynula, takže to dáme do grilu. Buchty máme v grilu. Dělat je budeme hodinu při 180 stupních. Trošku se to splíká, snad v pohodě. Nicméně tady vypadají, že už jsou skoro hotový, takže přehodíme pekáček a hliníkovou formu. No a těch 10 minut tak ještě dojedem. O, krásně buchty jsou hotový, takže si je vyndáme z grilu a potřeme rozpuštěným máslem s kapkou rumu. Buchty jsme si vyndali z grilu, pomažeme je rozpuštěným máslem s kapkou rumu a necháme je pěkně do zítra vystydnout a zítra natočíme ochutnávku, už se na ně těším. Bude parádní sobotní snídaně. Takže máme hotovo, máme to vychladlý, mám tu jednu buchtu, takže vyzkoušíme, jaký budou a uvidíme. Tohle je ořechová. Super. Trošku míň svačí, což mi nevadí. Možná malinko víc suší než z klasický trouby, což může být působený grilem, kynutím, je tam víc věcí, ale určitě to stojí za to vyzkoušet, určitě to zkuste, dávejte lajky, dávejte komentáře, ať víte, co na vás chystám příště a děkuju za pozornost a mějte se, grilu zdar.